chovat. No, anyway, co bych vám ještě tak řekl a pověděl. Nevím. Víte, co na na to. Užijeme si spoustu zábavy, jdeme zabít nějaké CPčka. Jo. Bude to velmi zábavná činnost, jdeme na to. Mm-hmm. Aspoň zabijeme dopoledne, zabijeme tak zajímavé. Ano, velmi zajímavé, přesně. A jdeme na oběd. Svojí pravice, ne levice, furt, furt prostě. Všem SCPčkům, užijte si to, že ještě žijete, za chvilku vás rozdrtíme, děkujeme, nejdeme, čau. Nebo je rozdrtí Luka, taky možnost, jdem. Ne, kde to vypnu? Záda, něco jede výtahem. Pína to. Jep, je to on. Je tam pína. Pevnu pína ta zničme. Potom test bude easy. Komu to stojí? Jinak si myslím, že se schová ve vítal, půjde nám dozad. Jinak ten nahoře. Já mám nějakej skill? Granát. Já to bych chtělo. Pojďme sem. Tady bude, podle mě. Tady doufejme. Tak čanak bude sebe hodit. To bude míň, ale... A potom můžem mikro vzít. To je víš, pravda, mám na to, mám na to tohle. Jo, tohle se taky hodí ovšem. Aj. Hej, víš, jak to udělej? Vem si čepičku a pak běž do toho Vítavo, hoď si tam krána s ním.
Nemám granát. Co je na mě vylepším si zbrat tahle nastavení? Kdo používá tlumič? Tlumič? Fakt jako kdo to používá? No právě že nikdo. Ale viděl jsem spoustu lidí, co to používá. Ne, mám kartu, můžu otevřít. Noobs. A ne, nevzal jsem zbraně na se... Teda vzal tak, pohodě se mi, zatkni mě. Mohl se vyhylovat, vyhylu se. Tak zatýkej, bajdu většu, kusy mi. Jdeme, šup, zatknout. Jdeme. Jdeme šup podle prána, tak jdeme, šup. To načasování zrovna odkafnu, zrovna chci sebrat zbraně. Nemáš disarmu, aby si mě zatknul, ty? By the way, čeknul jsem doktora jenom tím, že jsem stál potichu za dveřma, než jsem sehnul. Co pak? Já vím, že máš zbraň, to byla moje zbraň. Jo. Byla. Byla. Jsem říkal. Nechceš si změnit, ale díky, jestli můžu. Nechceš si změnit nastavení před potichu mít tuhle zbraň, fakt. Ale mohli bychom. Asi moje zbraň. OK. Vím, co jdu dělat. Hlal jsem o ty zbraně, ale to oni neví. Co tam je? A, počkej, co to bylo? A, doktor! Já vás vidím. Je tam škvíra, přes kterou vás vidím. Můžu vás střelit? Nemáte šanci. Já vím. A já neměl jsem ani předtím a stejně jsem nažil. Stejně nám to otevře. Už jste mrtví. Já jste vím. Mrtví. Jít.